nervózně přišlapující lidé. To je obrázek, který teď můžete vidět na pražských poštách. Vánoce jsou za rohem a dárková mánie vrcholí. Lidé stále víc objednávají z internetových obchodů, což nám dokládají i čísla, protože v meziročním porovnání máme o 15% více zásilek než v loňském roce a dvojnásobek oproti běžnému období roku. Pražské pobočky České pošty nebudou zatím prodlužovat otevírací dobu. Pracovníci údajně vše stíhají. Vánoční provoz na poště zaznamenáváme již od listopadu a největší nápor je tak 14 dní před Vánocemi a nejvíce zásilek očekáváme ke konci tohoto týdne v Malešicích. Tam se vytřídí všech 45% celkového počtu zásilek po celé České republice a v současné chvíli je tam 160 tisíc balíků denně, což je opravdu velký nárůst, protože v běžném období roku je to 50 až 60 tisíc zásilek. Česká pošta otevře na Štědrý den 18 poboček. Na Boží hod budou všechny pošty zavřené. Na Nový rok pak bude sloužit jen hlavní pošta v Pražské Jindřišské ulici, na Pražském hradě a na letišti v Ruzyni.